Na Luhačovické přehradě se o víkendu 12. a 13. května konaly již 66. jarní rybářské závody. Ty se letos nesly v skutku v rekordním duchu, a to nejen co do počtu účastníků závodu, kteří obsadili břehy přehrady do posledního místa. I přes nepřízeň počasí, kdy se na soutěžící v sobotu spustila průtrž mračen, tahali rybáři úlovky z vody jako na běžícím pásu. 74. 74, no tam ho hoď do vody. To je asi malý, pravda. V neděli už bylo jasné, že ani takováto ryba nemá šanci na umístění, protože i jinak krásný 10-kilový úlovek bral až 30. místo. V pravé poledne se rybáři pomalu přesunuli k rybářské chatě, kde se vážily poslední úlovky, které ještě mohly promluvit do konečných výsledků. Mezi kapry už ale měli pořadatelé jasno a mohli se radovat z rekordních úlovků, kdy do první desítky patřili pouze kapři 13 kilo a více. Dostavilo se 530 registrovaných závodníků, je to prakticky maximum, které tato přehrada je schopná pojmout. Rybáři byli velice ukáznění, tak jak už v podstatě je to poslední dobou zvykem. Kromě toho nás zastihla velmi nepříjemná průtrž mračen, která postihla Luhačovickou přehradu a doslova do písmene rybáře vyplavila, ale naopak to přineslo tyto úlovky, které vlastně jsme zaznamenali. Mezi nejlepšími se objevil také pravidelný účastník a loňský vítěz Daniel Janča, který si odnesl cenu předsedy svazu za dvě nejtěžší ryby. Na bednu se s kaprem přes 17 kilo vážící nedostala ani Renata Šandorová z Ostravy, která mimochodem vyhrála také kategorii candát. Na tričko, no. To je zajímavé, víte, zrovna Marián, který je odpůrce focení na tričku, v tomto případě dělá takovouhle výjimku, jo? Třetí místo si odnesl Stanislav Vláčil s 18-kilovým kaprem, druhý skončil Jiří Damborský s kaprem 18,7 kg a vítězem a rekordmanem luhačovických závodů se stal Dušan Polášek, který se svým úlovkem pokořil 20-kilovou hranici. Přátelé, 20-kilový kapr na rybářských závodech, je to historický rekord. Tyto kapitální úlovky putovaly zpět do přehrady, aby se na ně políčili třeba mladí rybáři na dětských rybářských závodech, které se konají už tuto sobotu.